A nyní tedy dovolte, abych pozval mého milého kolegu, herce, kterého asi všichni dobře znáte, pana Pavla Lišku. Pavle, dobrý večer. My jsme moc rádi, že jste vážil cestu sem. Je to samozřejmě trošku komplikovanější než v Praze. Ale všiml jsem si už při příchodu a i teď máte takový malinko úsečný pohled na mě. Jo. No takové jako, kdybyste se obával, ale já jsem vám chtěl říct, že tady se nemusíte ničeho obávat. No tak já se teda už neobávám teda. Mám když tak pro vás ještě pomůcku, která by vás mohla potěšit, jak to tak odhaduju. Že byste si dal štamprlátko. Teda... A to by vám mohlo dělat takhle. Nenalil bych vám, jak jste zvykle, jenom tak zvořilo si. Já už jsem měl borovičku, takže... Už jsem měl borovičku? No, už jste zdomácněl? No. Jo. No... Ale já jsem teda teďka úplně dojatej. Protože já vás teda sleduju, pane Krauzi, a nikdy jsem si nevšiml, že byste někomu nalil... No to je jenom pro vás. Takže bych vám chtěl říct touhle cestou, že vás mám taky moc rád, jako. No. Tak já si dám možná s váma. No. Že mě jste hrozně dojal, že mě máte taky rád. To jsem zase nečekal já. A dal bych si ho teda na vaše zdraví. Tak na vaše. Na vaše. Ještě mě řekněte... No dobrý, napijte se. Jezdíte někdy do Tater? No právě, že nejezdím, no. No ale dneska jste tu. Dneska jsem tady, no. Prohlídte si to trošku? No právě, že neprohlíd, ještě. Ale zítra mám volno dopoledne, takže vyrazím. Ale tak vy nejste takovej ten lyže, oblečení a... No já jsem byl, byl jsem, protože já jsem z Liberce a já jsem sedl na tramvaj. Na tramvaj mě dovezla přímo k vleku, tam jsem si nazul lyže a vyjel jsem na ještět a lyžoval jsem. Ale to jenom do 18. To jako já. No. A od té doby jsem měl přestávku fakt 20 let. A před třema rokama jsem začal se synem zase lyžovat. No, ale tak koukal jsem by tak jako celkově jste v takový sebepřestavbě, že si... Zaznamenal jsem, že zmiňujete, že si to teď organizujete ten život trochu jinak. Že jste jako trošku spožděný, ale teď, že jste dozrál, jste sám řekl. No ne, dozrál, dozrávám. Dozrává, no tak no. Samozřejmě pomalejš než ostatní třeba, ale v tom vám taky rozumím, protože já jsem taky spožděný. Jo. No a teď jsem čet podle Britů, chlap dospěje kolem 42. No to je právě teďka mě. No, ale už to máte ve očích. Ale vzhledem k tomu, že jsem spožděný, tak mě to bude jako trvat jako ještě třeba... Pofouzdíl, no. A prosím vás, a v čem se projevuje ta spožděnost, anebo naopak to dozrávání? No, že mi ty věci docházejí jako později, jako. No, ale co třeba, jako? No, právě skoro všechno, jako, že mi dochází později, jako, že já, že když jsem se oženil, tak jsem jakoby až potom jako si uvědomil, že jsem ženatej. Jako... Takhle, jak dlouho to trvalo, než jste to zjistil, že jste ženatej od toho dne, co jste byl ženatej? Třeba je to rok nebo dva? No, třeba aj čtyři, jako. Čtyři? A tak to vám závidím zase. No. A no všechno vlastně jako vnímání, jako takový to normální běžný vnímání, jako jo, že... Tak když vidíte pěknou holku, vám až doma dojde, že byla pěkná? Ne, tohle mi jako funguje jakoby hnedka, jako jo. Já mám takhle, něco mi funguje jakoby hnedka, něco prostě tak... Něco se vleče. Něco se vleče, no. Něco se... A tak to máme taky podobný, no. No ale teďko si to organizujete trošku už jako dospělej teda. No to je právě to, že si to organizuju, a to mi taky trvalo dlouho teda, jako než jsem k tomu dospěl, protože jsem byl v angažmá, že jo, hrozně dlouho, nebo vlastně doposavat. A před dvouma, třema rokama jsem odešel a já jsem ale už předtím jakoby věděl, 4 roky předtím, že to je dobrý jako odejít, protože ten člověk si jakoby ten život organizuje sám. No a to organizování volného času má jakou výhodu teda pro vás teď? No, že si vlastně můžu říct, že nebudu třeba 14 dní tam nic dělat a nebudu nic dělat, nebo že budu třeba zkoušet jedno představení za rok, nebo vlastně takhle, no. Ale vlastně, jak jsem ještě odešel, tak jsem jako, jak jsem opožděný trošku, tak mě ještě trvalo, než jsem pochopil, že vlastně už to můžu takhle dělat. Jako, takže mi trvalo chvíli ještě, než jsem vlastně zjistil... Vy už jste jako mohl si to dělat, ale než jste zjistil, že můžete, že, tak jste to chvíli nedělal. Nedělal, no. A teďka jsem si uvědomil vlastně už, a což je dřív, jako, že vlastně si to můžu organizovat sám. Sám. A přitom byste nějak fanda na motorky, jsem koukal, že?
No, Farda to jen tak vypadá, jako že jsme teďka byli na těch výpravách dvou, který... No, ale vy rád jezdíte na motorce? No, já jezdím od malička právě, od 9 let. No ne, já jsem se chtěl zeptat, jestli na motorce třeba, když vidíte semafor, taky vám to dojde později, až jako... Ne, tohle to ne, tohle to všechno, to jsou věci právě, které mě dokázejí hnedka, jako jo. No a jak vy to máte s tím herectvím? Jako máte nějaký ideál, nebo máte nějakou, že jo, jsou herci, co mají ty představy o rolích, po kterých touží, máte nějakou takovou? To byste hráli Romea už, jo? No, to bylo... V Národním divadle jste hrál Romea? To jsem hrál, ale to jsem já neměl, to jsem potom netoužil. Naopak, já vlastně toho Shakespeara jako moc nemusím, i když vím, že to vlastně, že tam je v tom skryto hrozně moc, jako a že to má svůj smysl, že je tak dobrý. Ale nějak to není můj šálek kávy, jednak a taky nemám k tomu dispozice, jo, protože... A navíc v tom Národním divadle, jo, protože já neumím moc mluvit, a tam a navíc jako... Jak mluvit? Já to mám tak, že vlastně mi není moc rozumět jako na jevišti. Na druhou stranu, vy jste jeden z mála herců, co namluvil navigaci taky. Jo, to jo, to no. No. Ale tak ono to namluvilo málo herců, skoro nikdo. No říkám, no. Jeden z mála. No. Já jsem říkal, že jste jeden z mála. Jo. Ono tam toho teda není moc toho textu, že jo? Tady doprava. Není moc a ono se to jako, mně se to dobře říkalo, jako jo, že to bylo no, krátký. Ale co tam je, doleva, doprava? No ale, ale to je vymyšlený tak, že vlastně, aby ta navigace jako působila živě, jo? No. Takže já jsem vlastně jakoby pro ten moment doprava doleva měl třeba 10 variant. Ano. A byli jsme domluveni, že to budou střídat, aby ten řidič měl pocit, že ta navigace je živá, jo, takže... Že tam jste s ním. Takže já jsem mu říkal třeba doprava, a pak jsem, a bylo těch variant několik, třeba říkal, no teď to doprava. A nebo doprava, anebo no a teďka kterou rukou píšeš? A vlastně jsi pravák, tak doprava. Jako, já, že to bylo několik variant, jako jo. Ale tam měla úspěch ta navigace, ne? No, hodně lidí mi jakoby říká, jakoby, že se mnou byli někde. A já... Někteří lidi nadávají, třeba se mnou ztratili, takže asi... Jsou lidi, co no, nadávají, no, jakože... Že se s váma no, ztratili, jo. No. No a prosím vás, a co teďko, vy jste v rozvodu nebo po rozvodu, nebo jak to teď je už? Už to máte vyřízený? Po zítří mám v první stání. Jo, takhle, tak to já nevěděl, že jo, to takhle. Já myslel, že už to jako je odbitý, nebo to... Ne, ale těším se na to, jako jo, protože... Jo. Tam jde o to, aby vám bylo rozumět, teda. No. No. No a máte chlapečka, že jo? No teď právě to je taky jako jeden z těch důvodů. Proč vlastně jste si to... Tý organizace, jak jsme o tom mluvili, že vlastně já taky zároveň nejsem jakoby ten jakoby herec, který prostě tak hrozně jakoby chce pracovat a pracovat. Jo. Že mám rád jakoby volno. Ano. Takže já jsem vlastně hodně jako taky aj takhle nepracuju. No a když máte to volno, tak jste se synem někde třeba na chalupě nebo kde? No, chalupu právě na chalupě třeba, ale tam právě taky nemám čas moc jezdit, takže jako někdy. Takže ale o prázdninách na chalupě. Aha. A jinak jsme prostě doma chodíme nebo chodíme. A doma, vy jste teď v Praze? No, v Praze, v Karlíně. No a jak to, máte teďko třeba se vztahama takhle, když jste volnej už zase víceméně? No já, no právě je to dobrý, jakože... Je to dobrý, jo? Že to je prostě dobrý, když je člověk svobodný, že si to může jakoby užít, tu svobodu, že jo, než třeba svobodný nebude. A jak pak, nebude svobodný? No, že pak mu třeba bude líto, že když byl svobodný, tak si to neužíval, jako... Protože... Tak vy budete svobodný asi pozítří, jak to vypadá, nebo když, jo? Ne, já už svobodný jsem jako dlouho, už 3 roky jsem svobodný. To byste se tak domluvili vlastně, no, že tohle je formalita. No, to je jenom formalita, jako my jsme to měli jakoby naopak, my jsme se brali hrozně rychle, Že byste se znali strašně krátce, že jo? No, asi po měsíci jsme se brali, že jo. A pak, když jsme už jako to, tak jsme vlastně to neřešili, jako ten rozvod. Většinou to je naopak, že jo? Že... Ano. No. A ona paní taky byla taková, že jo, taky to brala tak mladicky. Jo, taky, ona hlavně neměla pubertu jako nikdy. A pak vlastně v manželství ji chytla. Čili to je kombinace, ona v pubertě vyspožděnej. No. To je jako, to jste měli co dělat. No. Takže vy jste měli vlastně, vy jste rádi, že jste se z toho vysekali, ne? No, ale jako přátelsky docela. No jasně, my se máme rádi, hodně, my se máme moc rádi. No, tak to je krásný, no tak to je důležitý. No teď teda už jste svobodný, čili to je výhoda, jak říkáte. No výhoda, jako je dobrý si to užít, jako protože... Třeba... No a jak vy si to užijete? No, že nemám žádný zábrany, jako, že jo. Nebo že...
No nevím, já když někdy člověka napadne, že když, nebo může, myslím si, že se to může stát, jako že když, i když je člověk šťastně zamilovaný, že, tak se mu může stát, že třeba, protože je to blbý jako někoho podvádět, že, tak a, no, že má a myslí na to, že, tak prostě, ale když je člověk svobodný, tak vlastně nemusí si tím lámat hlavu a může dělat cokoliv. Že? A jak často si také nelámete hlavu teda? No když to jde, no. A pak máme jedno společně ještě, že vy teď, já dřív, jste společně v šatně s Jiřím Ornestem. Jo, no. To je to, peskovačka, co? No to je peskovačka, my se máme hrozně rádi, nebo já ho mám rád hrozně. Ano, to já taky. A... Ale pořád prudí s něčím, ne? No pořád. A to je právě dobrý, jakože my se štengrujeme, protože on jak je takový ještě, jako jak on to ještě vždycky musí uzavřít ten fór, jako on je jako je hrdej, tak v tom je vlastně, v tom je krásná motivace si dělat srandu z něho, že jo? Ano. To mimochodem, oni teda peskuje za tu moji mluvu hrozně, jakože vždycky říká ještě, že teda já vím, že jsem to četl ten text předtím, protože bych vám vůbec nevěděl, o čem to je, jako jo. Protože on, že on dělá ty krásné pořady na Vltavě, ano, mluví. Ano, čte knihy a všecko. A já mu říkám, pane Ornest, vy kdybyste se narodil s takovou hubou narostlou, jako mám já, tak byste si u divadla ani neškrtl, jako jo. Hele, a vy máte pocit, že jste se narodil s nějakou speciální hubou, jako? No já si myslím, že jo, protože já to mám iracionální. Dneska teda musím říct, že to je teda, že to je dobrý docela, ale někdy prostě já se probudím. A nevím, co se stalo, jako, a vůbec neřeknu ani naschledanou, jako, to je těžký slovo. A co řeknete, takový rovno naše, nebo jako? Ne, že mi to prostě jakoby se schuntá, a nemůžu mluvit, jako já to, pak mám takový jako cvičení, drbu vrbu. To jsem jakoby dřív vůbec neřekl, tohle, to, jako jo. A jak já jsem zjistil, že prostě, tak já jsem tohle vlastně dělal, jako před každým představením, a to jsme hráli jednou na Hradech, v zámcích Comedy dell'Arte. A já jsem prostě dělal drbu vrbu úplně pregnantně a pak se mě zeptal Vašek Svoboda, kolega, jako říkal, Lišáku, co děláš? A jsem říkal, rozmluvám se. A on, cože? A já říkám, rozmluvám se. Takže já už se znám, takže já se vlastně zjistím, že po nějaký době některý prostě ty jazykolamy já se naučím. Čím tak? Naučím a už to není známka toho, že jsem rozmluvený, ale mám třeba... Jo, a jak rychle dokážu dělat, tak poznám, jak mi to půjde. A nebo mám takový ještě slovník. No ale to děláte hodně rychle tím jazykem. No právě, ale já jsem pak zjistil, jako, že to mám, že to je prostě jako když někdo žongluje, jakoby furt, tak pak se naučí žonglovat, jako jo. Takže já mám právě pak mám takový jako li a podle toho poznám opravdu jak na tom jsem. Na pi. A už se mi to trošku jakoby motá jako. No ale na druhou stranu tohle působí skoro virtuózně, když to takhle děláte. Jak ten jazyček, to jsem dlouho neviděl. Protože to právě dělám furt, jako jo, protože já ještě... Ale ukažte to ještě jednou. No to je šílená. A to já vždycky dělám, já dělám tohle v metru, když jedu jako do divadla a... To děláte před lidma, jo? Ale já to nevím, jako já... Jako v metru a... To si právě... holky odvázaný někdy. No já to právě dělám samovolně, mimovolně, jo, a pak si uvědomím, když na mě dími koukají, že... Jo, že se něco děje. Že se něco děje, tak. Nebo to vypadá jako, kdybyste si hrál na hada chvílema. No. A jak jsem ještě blbej, jako, tak někdy, jak jsem zblblej a jedu z představení, tak to dělám ještě po představení. A pak si řeknu, že proč to děláš, že to je zbytečný už. Jako, jo. Jo, teď už to mám odehraný. No. Takže já to mám možná takový podvědomí, že vlastně, že... Pozor na to. Že pozor na to, no. No to jo, to by herec měl mít. No, takže já se snažím jakoby... Sešetřit. Šetřit tak a nemít jakoby nějaký plány, jako. Vy nemáte žádný plány? No myslím jakoby herecký jako jo nějak. A jinak jako, osobní? Jo, no osobní plány mám jakoby dobrý, jako no. Já mám, jako umřít pozdě a šťastný jako. Umřít pozdě a šťastný. No. A jenom tak rámcově pozdě, to je pro vás termínově plus minus? Tak třeba nad 87 bych byl jakoby šťastný. Nad 87? No. A proč nad 87? No tak, protože jste se mě zeptal. Čili 87 a šťastnej. A šťastnej, no. Paveliška. No. Ale já bych vás teď poprosil, jestli byste byl teda tak hodnej a byl tak laskav a zaspíval nám tady, že bychom se na to taky mohli trošku podívat. Tak a to já je dopiju ještě teda. No.
Máte to tady všechno připravené. Máte tady vařík takovej. Tak jo, tak já. Tak jo. Jo, děkuji. Tak je to právě píseň z muzikálu toho z té nový Lucie. A já hraju postavu Jáchyma, který hrozně chce holky a pořád mu to nejde a je tak starý jako já a ještě nikdy nic neměl. A chce všechno, jako i zpívat chce. Tak. Jsem skoro panic, a není to lehký, a nešel bych za nic do nějaký děvky. A jedině ty jsi stvoření křehký a víla, kterou stvořil jsem si v hlavě, abych o ní mohl mluvit před klukama, co s ní dělám, je udýchaná, je pořád se mnou zamilovaná a kluci všechno sežerou. Baví, i když jsem panic, i když to bolí, tak ani za nic, to za to stojí, klapoty za nic. Ptali se mě, jestli jsem už něco měl s nějakou holkou. To už ještě na velký chlap. No a jim řek, že jasně, jsem skoro panic, není to lehký, nešel bych za nic do nějaký děvky, když ty jsi jiná, neobkoukaná. Výborný. No. Pavel Liška.